Dobrý den, jmenuji se Ricardo Luque a toto je můj kamarád, přítel a šéfkuchař Radim Gerlich. Dobrý den, jmenuji se Radim Gerlich a toto je Ricardo Luque, majitel a šéfkuchař restaurací Aromy, La Finestra a Il Mercato, který letos na podzim otevřel tuhletu školu v centru Prahy, která se jmenuje Laboratorium. A dneska vaříme pro vás karamelizovaný ananas. Laboratorium. To je nová škola vaření, kterou pro vás otevřel italský šéfkuchař Ricardo Luque. V Laboratoriu pro vás představujeme zcela nový koncept kuchařských kurzů. Jsou to kurzy Lunch and Run a Cook and Dine. V kurzu Lunch and Run si můžete během polední pauzy uvařit rychlý oběd netradiční formou. Přijďte sami s přáteli nebo překvapte svého obchodního partnera a pozvěte ho na oběd. Připravený pokrm si můžete na místě sníst či nechat zabalit sebou. Kurz Cook and Dine je tak trochu jiná večeře. Pozvěte přátelé na večeři a prožijte páteční nebo sobotní večer v roli šéfkuchaře, který bude pod vedením lektora kuchařské školy připravovat tříchodové menu. Všechny milovinky tazé gastronomie na rychlý oběd nebo večeři do naše školy Laboratorio v Krosinové ulici. Naučte se vařit jednoduchá a chutná jídla v uvolněné atmosféře domácího prostředí kuchařského studia. Laboratorio Scuola di Cucina.